Tentokrát si jdu rozbalit hru BIOS Origins. Zase jsem o tom nic skoro nečet, pravidla jsem nečet už vůbec. Ale už dopředu vím, že to chci, musím to mít a bude se mi to líbit. Zase sundám ten úvělit, než si to prohlídnu. Vidíme nějaký pračlověky, nebo co to je. Aby se mi to vešlo do obrazu, a jsem to chtěl zvednout až úplně vysoko. Na nějakým divným zvířeti. Na boku máme co? Zase to divný zvíře s tím divným čumákem. Udrž svou podmořskou civilizaci nad vodou. Zajímavý. Tady asi skoro nic. Vnímej, vyvíjej, specializuj. A jo, to se budu specializovat na něco. Snaž se vyhnout kolapsu, to se mi nepovede, to už vím. Hra o mozcích a bronzu. Tak a ještě zadní strana, ta je mnohem zajímavější. Ale nevejde se mi do záběrů. Evoluce vědomí. Tak tady je ukázáno, jak to vypadá potom na stole. Docela komplexně. Pro kolik to máme? Pro jednoho až pro čtyři hráče. 2 až 4 hodiny. No konečně pořádná hra. A jako dneska, každý to chce do půl hodiny mít odehraný, jinak je to strašně dlouhý. Ne, čím delší, tím lepší. Tak co pak tady máme? Co tu je? To je nějaký plánek, jak se hraje. A to jsem přesně vždycky chtěl. Doufám, že to bude tak, jak jsem si to představoval. Abych měl někde napsáno, co v kterým kole můžu dělat. Jasně, nemusel to hledat furt v pravidlech. Tak jsem na to zvědavý. Tady nějaký vysvětlení různých věcí. To je paráda. Není to více strany? Není. Tak tady jsou návody. Jeden návod. Jedny pravidla. To vypadá všechno tak podobně jako ten BIOS Genesis, akorát ve větším. Což se mi líbí. To bude super. A tady už máme nějaký komponenty. Co pak to tu je? Nějaký pěkný destičky. To nějaký prohlí. Trošinku. Ale to se spraví. Vládnoucí třída. Politika. No jo, lidi vylezou z vody, stanou se lidma teprve a už řeší politiku. Ale to mám nějaký ohryzaný. Práce pro dobro společnosti. Ježišmarja. Hobbit. Co bylo tohle? Sapiens a exoskeletál. Tohle to je Hobbit. A cykloskeletál. To je nějaká asi kostra jezdící na kole, nebo co? Denisovan. Vůbec neznám. Začíná v Číně. Hydroskeletál. Kostra pod vodou nejspíš. Obratlovec. Neandertálec, no tak to je jediný, co znám. Za toho asi budu hrát. Asi takovou divnou barvu. O, tady toho je. Tam zase pytlíky, ty si necháme na pozdějiš. Hromada karet. Epocha 1, 2, 3, 4. Politika, karta nápadů. To bude asi všechno podobný. Rozbalím potom. A co je tohleto? Něco těžkého a zase zabalený, abych se do toho nemohl dostat. Tak to dám pryč. A tady jsou zase podobné kartičky jako v předchozích hrách. Dostanu se do toho. Akorát, že už jsou to desky.
tohleto. To je takový klasický rozměr. Jsou jenom 4. Mozek Denisovana. Chci vidět mozek neandertálce. Hobita. Neandertálce. Má to ty věci stejný, vypadá, že jo? Svobodná vůle, slovní zásoba. A sapient. A na druhé straně jsou ty skeletály. Nějaká chobotnice s mozkem nebo co? Nějaká ryba a nějaký něco. Tak to je fajn. Tady máme nějaký žetony. VB. To bude buď vítězný bod, anebo nějaká velký boom, který letí na země kouli. První hráč. Já nevím, jak to máte s tím prvním hráčem vy, ale já ty žetony prvního hráče nemám rád, protože se furt musí přehazovat někam. Železo, stříbro, cín, cukr, diamanty. O, to je paráda. Med. Obří klokan. Jak? Toho si vemu, abych věděl, jak to mám hrát. Na druhé straně to vypadá takhle. Tady jsou nějaký lesy. Pták, moa, kůň, takový normální zvíře. O, co to je? Co snad tady nepatří, ne? Muflon. Glyptodont kakao. Zajímavý název. Já si vemu kakao. To, ten už je můj oblíbený. Cín, cukr. Zebra. Slon indický. Dobrý. A tady jsou další. Tady ty prostředí, to vypadá jako sníh, takový nějaký trošku divnej. Ale z dálky asi jo, ze zhora. A co tady máme dál? Ropa. Velbloud. Čirok, africká rýže. Podzemnice olejná. Hele, to jsou buráky. Rýže, proso, banán, řepka. A tady co je to? Zase nějaký další dva hráči nebo co? A spodek, tady máme vodu, kokos, zase roparu, uran, brambory, no tak to je obyčejný, to nebudu dělat. Ale zase podzemnice olejná, včelí vosk, kukuřice. Říkám, že to nebudu dělat a pak budu jenom sázet brambory určitě. A tohle už je hrací plán. Asi jo. Ten se mi sem rozhodně nevejde. No. Ještě tady ten poslední kousek. Tak. A ještě správně ho natočit. A je to. Ale skoro se mi sem vešel. Vypadá to pěkně. Je tady hrozně moc informací, to je super. Tady jsou nějaký výrobky, průmyslové monokultury, zelená revoluce, kombajn tady je, keramika, využití ohně, auta, jaderná energie. Neandertálec půjde do jaderní elektrárny. S pazourkem, nebo to není pazourek, tohle bude nějaký pazourek. Dělo, věk střelného prachu, očkování, no ne, jsme se dostali tak daleko, no dneska asi bychom mohli tu hru hrát obráceně a jít od očkování zase k zavinování dětí, i když tam už možná taky jsme, těžko říct. Je tohle nějaká duha, rozmanitost, závěrečné budování, ekonomika, plavání. Veslice, letadla, vesmír. Pojďte mi do vesmíru, jo. A internet. No tohle. Začnu jako neandertálec a skončím na internetu.
I když dneska jsou neandertálci taky nějaký, na internetu bych řekl. Hory skladatelů. Pohroma, kultivace, domestikace, těžba, těžit budu, to chci. Trvalé zalednění, to moc nechci. Počáteční žetony klimatu, tady nějaká svoboda, jednotnost, rovnost, lidské zákony, přirozené zákony, pacifismus, tam bych byl já. Nadpřirozené zákony, No tady je snad všechno. A na druhé straně by měl být nějaký jiný plán. Asi těžší. Tak se, jo, to je ten, kde si to můžu poskládat, tady tu mapu, jak chci, že tam není předtištěná. A jinak je to asi stejný, se mi zdá, jo. Tak super. Já myslím, že ten člověk, co tohleto vyrábí, ten musí být opravdu genius. Takovýhle věci dá dohromady, aby to fungovalo a bylo to tak super. Takže já se na to hrozně těším. Ale ještě jsem neukázal karty. Takže tohle asi zbalím. Já teda jsem někde viděl, že někdo si stěžoval na to, že dostal u nějaký hry, nevím, co to bylo, ten plán jako puclíky velký, že je musel dát dohromady, že to nemá takhle v sobě. A přitom mě to přijde zrovna lepší. Že tady to, než člověk rozbalí, ještě má strach, že se to roztrhne. A ty puclíky jsou samostatné dílky, jenom je k sobě dám. A je to. Tak na karty se ještě musím podívat. No, tak tady budu asi hodinu tak hledat ten takový ten čudlík, se který se to má vzít, který tady možná ani není. Takže ho asi nenajdu, ale já, i kdybych ho našel, tak on stejně nikdy nefunguje, jo? To známe všichni. Že by tady... Ano, tady je. Vždycky, když už to rozbalím, tak ho potom najdu. Ten proužek, za který se to má vzít. To zahodím. Tak a ty jsou docela slaboučký. Co pak tady máme? Epocha jedna politika. To jsou všechny stejný. Tak se podíváme někdy ze zhora. Epocha jedna průmysl. Potom je tam kultura. Pak jsou tam nějaký náležato. Zase epocha jedna. Výzvy. To bude asi všechno. Nebude. Předzvěst. To už bude všechno tak. A teď se můžeme podívat na druhou stranu. Tato karta se nedraží. Růžová věk říší, věk politeismu. Já jsem myslel polystyrenu. Věk rozumu. Exoglobalizace. Okamžitě ukončíte hru závěrečným bodováním. Ne, to nechci. Ani ukončování hry nebude. Epocha jedna. Heuréka, osobní jména, sny, potlač, rituální proslov, pohřební výbava. Takže to jsou různé věci, tady jsou nějaký holubice, monogamie. Máme epochu jedna. Výzvy. Epocha jedna, politika, karta nápadu. Tak co nás napadlo? Jurtu vyrobit. Tady to je zůru nohama. Nějaký nový věci. Kostěný příbytek. Vykucháme nějaký zvíře a postavíme si z toho příbytek. No, nevím. Pasti na ryby. To bych chápal. Připevňování. Atlatl, vůbec nevím, co je, ale určitě si to tam přečtu, něco s voštěpem.
Sklad masa v permafrostu, tomu bych rozuměl. A co je tohle? Průmysl, karta nápadů. Žernov. Nerozumím. Žďáření, nerozumím. Dlabaný člun, tak to odpovídá mojí inteligenci, to kápu. Nůž, tohle je nůž, jo. Ok, shooter, v podobě nože. No, není to ani v podobě nože. No je, no dobře, může to být různý nože, jsou lepidlo, jo. Tady je dál, pazourkové křesadlo, war. Tohle, že je war. Ok, slaboučkej, anebo moc velký. Lampa, asi olejová. Kamenný klouk. A tohle máme kulturu. Rybářská síť je kultura, jo. Venuše, malování na tělo. Ano, není tam nějaký rok, jestli myslej dřív, když se malovalo na tělo, anebo dneska, že mezi tím asi ne. Totemy, šperky, pletení košíků, motous, ořezávání, sešívané oděvy, domestikace psa, jeskyní malby. Tak já to tady pozbírám. Asi jsem to dal obráceně, ale ono to nevadí, to v tom se vyznám. Ještě bych se mohl podívat na nějaký další, ale tam bude, zkusíme poslední. Tam bude asi to samý, akorát že jiný. Tady je ten proužek. To je taky taková speciální hra a tady se má vzít. Teď jsem to teďka viděl. A teď to takhle vemu. A ono to funguje. Zázrak. Akorát. Jo. No jo, pak že to nejde. Takže tady máme ty samé věci. Politika. Má to trošku jinou barvu akorát. Tady už jsme ale v poslední epoše a tady už vysíláme. Ropná společnost. Bude tady internet. Kosmický průmysl. No jo, tady bude určitě taky internet, když jsme v kosmu. I když v kosmu jsme byli bez internetu. Elektrické společnosti, očkování, policie, přirozená práva, antikoncepce, patenty, soudy. Tak, co je tady? Letecká doprava. Zaměnitelné součástky auta. Vulkanizace. Vuml. Analytický stroj. Integrovaný obvod. Výroba železa a hliníku. Parní stroj. Rychlé občerstvení. Tak tohle nevím, co je. Keiretsu. Tady se to určitě dozvím. Pak ještě tady máme nějakou kulturu. Nákupní vozejk. Supermarkety. PC software, to je něco pro mě. Internet, už jsem tady. Už jsem našel svůj internet. Dusičnany. Bioinženýrská úprava plodin. No, oni ti to ty politici zakážou. Zábava. Hudební průmysl. A co třeba výroba her? To je asi to zábava, ne? Můda. Pak jsou tady výzvy. Sakra těch je. Vůdů král. To je výzva. Bejt vůdů králem. Spojené národy, sociální konzervativci. Tohle se blbě listuje, když je takhle na šířku. Tohle je nějaká jiná karta. Charita. Červená. Proč je červená? Některý jsou červený. Charita. Podíváme se ještě třeba sem.
Merkantilisté. Tak se podívám někam, čemu rozumím. Nejvyšší soud, jo. Tak to by bylo asi všechno. Tyhle ty další, tam bude podle mě to samý, akorát že jinak. Akorát z jiný ty epochy. Tady jsme byli na začátku, tam byly samý pravěkové. Tady jsme už u internetu, no a tady v těch dvou bude něco mezi. Tak a podíváme se nakonec na tohleto. Tenhle pytlík rovnou zahazuju. No, kostičky. To je důležité si ukázat kostičku, to ještě nikdo nikdy neviděl. Vypadá to, že je to v té barvě Neandertálce zrovna. Dřevěné kostky. Mimochodem docela mě zajímalo, jak se takovýhle komponenty barvějí. Protože kdyby stály třeba takhle a nastříkaly se barvou, tak dole nebudou obarveny. A kdyby se zase mleli v nějaký míchačce, tak budou asi omlácený. A nikde na internetu jsem se to nedozvěděl, jak se barvějí komponenty ze všech stran. Tak aby nikde nebyl žádný kontakt s ničím. Kdybyste to někdo věděl, tak mi dejte vědět. Mě to zajímá. Tak tohle jsou další úplně stejné komponenty. Takže ty vybalovat nemusím. Pak jsou tady normální kostičky, ty taky vybalovat nemusím, ale já to udělám. Kostička, to je takový tvar, který taky nikdy nikdo neviděl. Takže to musím ukázat, protože budu jediný na YouTube, kdo ukazuje kostičky. Potom tady máme, tohle jsou obdélníky nebo kvádry. To jenom tři, jo. Tady máme, no, čtyři, pro kolikže je to hráčů, pro čtyři, jo. Kde jsem to viděl, to už neuvidím. No něco si budu muset podívat na krabici, protože je to strašně důležitý, teďka bez toho nemůžu žít. Jedna až čtyři hráči. Tak proto jsou čtyři. Potom tady máme ještě kostičky, kde jsou tady černé kostky. A ještě jedny kostky. Tady jsou jedna, dva, tři. Tyhle. No, ale že je tam tenhle parazit. Tenhle je tam navíc. Ne, nebudu to ukazovat přes pytlík přece. Má tam dykás. Asi to budu reklamovat. Ani kamera to nechce zaostřit. Jaký je to průšvih. No ne. Já ten důkaz nenatočím prostě. Tady je kas. On to není kas, on je to asi obtisklá tato druhá kostička. Tak tohle bude ukazatel, já nevím, určitě nějakých kol nebo něčeho, proto je to tady jenom jednou. No a potom jsou tady nějaký paňácové. Nějaký namakaný, mají velký ramena. Další paňácové. Další. A poslední. Černý. A poslední komponent je tady nějaká soška, nebo co to je. Vypadá to jako urna. Takový šachy s tím by šli hrát možná. Když by měl člověk jenom pěšce. Ježišmarja, se bude rozjíždět. To je všechno. Tyhle ty pytlíky, to nemám rád. Tak, to mi zase na pár chvil vystačí, tahle ta hra. Už se na to těším.